Tak už to jede. Vítejte sváření s mašinou. V posledním díle jsme se dělali rok. Teď vám ukážeme, jak se sváří s mašinou. Poslední dobou zjišťuju, že to začíná tuhle práci dělat čím dál tím víc a víc šmrdlů, který vám doporučuji nejlépe polskou folii, aby na tom co nejvíc vydělali, která je horší jak klasické igly. Všechno šmrdlají rukama. A nejsou schopní si koupit pořádnou mašinu na práci. Potom to tak vypadá, že jo. U tohohle je důležité nastavení teploty a rychlosti pojezdu. Takže zase to nemůže dělat každý GZD jezdec. Tryska by měla být mírně vylezlá, aby ten kraj se dovařoval. Hlavně si je hlídat, abyste tu folii nesrulovali a neměli nečistoty pod spojem. Teplota se nastavuje podle venkovní teploty, když je větší teplota, dá se nastavit menší teplota, větší rychlost pojezdu a naopak menší teplotou venku. Vypadá to jednoduše, ale jednoduchý to není.